Dámy a pánové, naším dalším hostem je Pavel Višňák. Pana Pavla Višňáka jsme pozvali, protože on je specialista na preparování zvířat. Je to tak. Říká se preparování pořád? Jo, v češtině ano. V češtině ano, ale vy jste vystudoval něco jiného, nebo vy jste vystudoval myslivost, nebo něco ano. takového? Myslivecký management, no. Myslivecký, to je jako organizování lesa, jako... To je management zvěře, no. Ne. Kukačky doleva, scény do úrovně. Takže zvěř, ať už chceme nebo nechceme, tak je, patří k obnovitelným zdrojům a dá se s ní jakoby hospodařit. Takže to se tam studuje. Aha. To zvěře. A jak jste se dostal k tomu preparování? Je úzký, to je na sebe navázaný, protože jakoby myslivci nebo lovci si nechávají ty svoje úlovky jakoby zvětšovat. No, to znamená, a teďko jenom, a jestli byste mi to vysvětlil, protože já to od dětství znám, že jo, preparování zvířat, nebo vím, že to je, se říkalo, ten je vycpaný. Jo. Nebo tomu preparátoru je vycpavač. No. Ale to znamená, že někdo přijde a řekne, já jsem zabil tohle zajíce a chtěl bych ho mít na pořád, takže se z něj vyndá ty vnitřnosti. Zajíce je hodně těžký. Jako vypreparovat zajíce je těžký? Má strašně jemnou kůži, delikátní a vlastně ty uši, to je, se musí dělat speciálně. A je vidět, že už jste dělal zajíce. Dělal jsem. No a jak je to? Jako, já kdybych si přinesl třeba zajíce, tak ho rozřízneme, vyhodíme to, co je, nebo si uvaříme to, co je vevnitř. Tak uděláme si uděláme zajíce si, na černo. Uděláme si tohle a pak vy mě ho jako zvětšníte. Tak, já pracuji jako preparátor, pracuji s kůží, takže já vlastně stáhnu to zvíře a používám potom jenom tu kůži, takže to tělo... Jo takhle, takže můžeme uvařit potom i toho zajíce. Tak. Ale většinou prostě... Teda je dobrý ho asi sníst dřív, než je hotovej, protože je divný, když ho sníte, pak na něj koukat, že jo? Ale čili vy... No tak je to takový, že si člověk říká, tak jedli jsme vůbec? No ale vy si teda z něj stáhnete tu kůži, jo? Tak. No tak to je se zajícem. A jak je to s ptákem? To je úplně to samé, ten se, jakoby udělá se jeden dřez od hrudní kosti ke kloace. Počkejte, já tady něco mám, jo. Tady mám ptáka. Ale ho. On takhle, je takový nějaký jako, on je myšlený jako na zeď takhle. Co je to za ptáka? To je káně. Káně, správně, no. Káně. Adultní dospělý jedinec. Co? Adultní dospělý jedinec. Adultní dospělý jedinec? Adultní. A proč adultní? To tomu se říká jakoby dospělý. Jo, adultní, no tak vy říkáte adultní dospělý, tady byste říkal dospělý jedinec. Protože to řeknu ještě jakoby pro veřejnost, protože třeba někdo to nezná, to adultní. Já to neznám, no. A tak stačí říct dospělý jedinec. Dobře. Dospělý jedinec. Má zobák, že jo? Ale to třeba ty oči. Ty jsou hodně otevřený, no. Jak se to dělá, aby je takhle měl? On třeba mžoural, nebo je měl zavřený? No, tady, tak už ho poznamenal jako čas, no. No, dělá se to tak, že prostě... To tak, když ho zastřelím, nebo chytnu. Tak to se nemůže, to, káně se nemůže střílet. Dobře, řeknu, vlezlo mi do pokoje káně. Budem se bavit, že jste ho dostal od nějakého chovatele ze zajetí. To je nejlepší. Dostal jsem od chovatele, z Ruska řeknu. To už, radši z Evropské unie, to už je horší. Jo, to je pravda. Dobře, tak z Drážďan mě ho přivez. Přivez mě z Drážďan tohleto káně. A... Teďko mohlo být živý? To ne. Já pracuji jedině s mrtvejma. No dobře, tak to je otázka vteřiny, že jo, ale... Jako, že bych řekl káně, abyste musí je mrtvý, co to řeknu, už je. Ne, tak já bych chtěl být spat káně. No. Tak bych si přivez z Drážďan adultní do dospělýho. Káně mrtvý. Tak.
A teďko dejme tomu, představte si, že není na větvi, ale že ho mám v ruce a říkám, hele, tak tady je to mrtvý káně, Pavle, a jestli byste mi ho vypreparoval. A co byste s ním začal dělat? Já bych řekl, že jo, a dal bych ho do mrazáku a tam by bylo hodně dlouho, ale normálně prostě... Ty bys to dal do mrazáku? Já mám čekací lhutu. Ale máte psa nebo kočku? Nemám. Máme kočku. Že bude vřet a... Kde to káně? Čili u vás se čeká, vy to máte hodně. No tak ono moc preparátorů není. A dobrých preparátorů korporátorů. A dobrých už málo vůbec. Je málo v Evropě, že jo, na to v České republice. No ale vy jste dobrý, my tady máme, puste mi to, než to vyjede, si můžeme hodinu povídat. A my tady máme, to jsou ty, ale já myslel ten certifikát, jak jste, byste s tím vyhrál v Americe někde nebo kde? Jo. S tímhle jste vyhrál? No, to bylo mistrovství světa v roce 2013. Mistrovství světa 2013 a tady máme to hodnocení, ty papíry, kde to je to, tohle? Tohle to je za tu sluku. To je za sluku, jo. To je to, co se tam hodnotí. No. Tam a co, jakoby, řekněte mi to. Tak máme tam balanc. Balanc jako toho zvířete nebo váš? Ano, tady balanc by byl jako, tady už balanc, tady off balanc. Jak to či... Jakože sedlej ke straně? No, už je trošku jako... No tak on bude kroužit za chvíli, jako. On je udělaný jako do zatáčky, jako. Taky ono je to starý, to je z kabinetu, hele. My to kradli ve škole naproti před chvílí, ale... Takže ten je, no dál. Body anatomy, body. Tak tam máme anatomie těla, tak tam máme křídla, nohy, že jo, oči, hlavu. Zkuste si se z něj prášit. Určitě bude. Zkuste to. Nemusíme, to já vím, že jo. Ale. No, praš. To je hrozný. Prach, to je jako škuce velký, no. A jak by se to z něj dostalo, abych si nepoškodil ty peří? Ten prach v tomhle případě už je jakoby, on to žere, on to požírá, takže to už by se musel hodně umýt. Čili co to znamená? Mám ho vzít do vany, jako... Já se tímhle si úplně nezabývám, ale jsou restaurátoři, ale jakoby tady je fakt, ten prach byl asi na volném prostranství, takže... A vy s ním nějak vůbec nejste spokojený, koukám. No. Vy tak pohrdlivě na něj koukám. No, tak já jako... Vy káně, který žilo poctivý život, jako... To je pravda, no. Dělalo, co mohlo, chytilo myši. A co se vám na něm tak jako nezdá? No tak docela dobrý je, tak když se to tak vezme. Ne, tak jako prostě... Já na to koukám moc profesionálně. No tak dobře, tak mi řekněte ty chyby, ať to příště neudělám. Tam je, tak kdybychom šli tak k tomu skoršítu, tak jako, že jo, jdeme hlavu třeba, no. Tak jako oči má moc vypouklý, moc vykulený. Ne, on měl třeba takový oči? Měl určitě, káně to, my máme, jako preparátoři máme vodítko přírodu a tam to je prostě jasně... Tam. Ale může být vykulený káně? Může být... U těch, ty imprese u ptáků, to viděl je... myša! Jako, imprese u ptáků je, ale ne tak jakoby očividná třeba jako no. U savců. A já na něj byl pyšnej, že mám tady káně, dravce. Tak uměrně věku prostě, ale... Jako mluvíte o něm nebo o mně? Samozřejmě. Tak nic, hele, no. Pak zbyhořel na celý čáře. No nic, no. Tak prosím vás, tak teď k vám, kolik vy toho máte teda v těch mrazácích doma? No, tak desítky. Šišmarja, takže ty, co tam, to tam přinesli dneska, ty to dostanou za 10 let? No já teď nepřijímám jakože zakázky, no. Já mám to tolik, jste že... narvaný. A co je takový nejtěžší z poslední doby, co jste dělal? Teď jsem dělal orla skalního, jak zápasí s liškou. Jo, vy děláte celý výjevy. Tak a rysa ostrověda, jak vlastně útočí na srdce, jenže tam jakoby my nemáme, žádný fotograf to nikdy nezdokumentoval, třeba rysa, jak útočí lev. No on možná rys na srdce vůbec neútočí. Útočí určitě, ale je to tak těžké. To se říká. A to někdo řekne, že to takhle chce, takhle vyje? No. To... On řekne, že chce, jak útočí. To je hodně jako fajčmekrovina velká, no. A co tam máte ještě za výjevy, to začíná být zajímavý. Tak rys honí srnu, pak jste říkal, že tam bylo něco. Tak pštros třeba.
Tady máme jakoby ten dřevěný korpus, je tam obrovská armatura 18 mm. Ta je zafixovaná, že jo, aby se... Jako tohle. Tak, a pak tam jsou ještě do těch prstů, protože to je pštros dvou prstí, tak jakoby, aby to balancovalo, tak tam je 10 armatura. Vepředu. No. Tady si nalejeme jako hrubě polyuretán. Na to. Na to, tak, a pak... A tady já bych toho nechal už. No, a tady to právě začíná, tady už je nějaká řezba jakože těch nohou. A teďko na tohle vy pak dáváte ty peříčka? Tak. To dáváte... Ne, tady je on pštros jakoby nahatej na nohách. No tady ne, ale tady teda. No a tady máme hotovou tu manikínu, máme odlitou hlavu. A jak to? A vy máte tu kůži, jak to na to navlíknete jako potom nebo co? To bude možná, takhle se na to, jakoby, tady vidíte ten krk, že se teď jakoby, on byl rozřezaný asi na 4 části, aby se s tím líp manipulovalo. No. A pak jako ten krk. Celý pštros, byly celý křídla pštros. Pryč, nohy byly pryč. A jo, čili plný mrazák pštrosa. No a tady jakoby... Čerstvě po dodělání je tady vlastně zafixovaný, to potom schne, že? A ještě se to dobarvuje. A tušení, proč ten člověk chtěl toho pštrosa, to byl jeho pštros? Tenhle ten pštros poputuje do Národního muzea, no. Jako... Jo, ten jde do muzea, pro děti, co je to pštros? Tak. Aha, jako, tak to jako naučnej. Jako naučnej pštros. Mm. No ale počkejte, a vy teda, kolik toho stihnete za ten rok, když jako už nepřijímáte ani zakázky? Tak já nevím, tak... Kolik zvířat? Tak. Tak on ještě tam pštros, tak to zabere plno času, ne? No, to bylo měsíce, no. Měsíce? Mm. Vy děláte měsíce pštrosa, jo? Mm. Páne, jo. Mm. To je jako tam, to bylo až od A až do Z, no. A třeba jakou veverku to máte brzy rychle? Jo, tak relativně, no. Kolik stojí veverka? Hlejte... Jako přines bych si jí mrtvou rovnou. Veverka, no, běžná veverka. Záleží, jaký chcete udělat, že si. Běžnou pro děti nebo... na házení v zahradě. Tak tisícovku, na házení za tisícovku. Za tisícovku? Za tisícovku. No to je levnější, než jít koupit. Já bych řekl, že na házení bych vám to nedělal, protože ne. To radši udělám něco, co by... Co ne, no tak jakože děti si s tím budou hrát. No co, jak si s tím budou hrát děti, u toho po sobě házet, že? Prostě záleží. A co straku bych potřeboval? Tak kolik by stála straka? Tak 5 000 korun. Jedna straka? Už to se zbláznil, ne? Tak veverka bude za talíř a straka za 5 000. Ale veverka byla na házení. No, se strakou já vám řeknu, to já mám speciální zakázku. Já bych potřeboval udělat 300 strak. Ale abyste si jej pochytal. To není to. To ne, to bych vás odmít. Proč? No, tak to. Abych řekl, všechny tyhle straky bych chtěl vyspat. No, oni nám kaděj na auto, to si ho neumíte představit. Strak je hodně tady, jako musí být hodně. Strak je, no, hodně, ale to je s tím autem? Studoval jste to někdy, co z té straky jde, když se viděla? No, jako nestudoval, ale dovedu si to představit. No, to jsou nejkvalitnější plasty. Pojedete do myčky a vyjedete s tím hovnem úplně stejným. Vy jste ženatý? Nejsem ženatý. Jo takhle, vy nevíte ještě. Vy nevíte ještě. Tak to necháme na příště. Pavel Višňák. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.